My jsme přijeli do Hovoran za panem starostou, panem Šurínem. Pane starosto, jaký byl rok 2023? Rok 2023 byl pro mě i pro pana místostarostu takový poznávací, protože po komunálních volbách jsme i já i pan starosta nastoupili do nových funkcí, takže jsme se vůbec zžívali s tím, jak to funguje na úřadě, jak to funguje v obci, jak to funguje v ostatních institucích, kde je obec zaháčkována. Takže bylo to opravdu takové poznávání i potom, jaké vlastně máme povinnosti, co vše musíme dělat. Jak hodnotíte fungování úřadu v roce 2023? Fungování hodnotím pozitivně. My jsme udělali jenom drobné úpravy v úředních hodinách, ale opravdu jenom jako drobné úpravy. Máme jeden neúřední den a potom v pátek končíme ve 12 hodin, ale to samozřejmě neznamená, tak jak si spousta lidí myslí, že ty úředníci nebo zaměstnanci na obci nejsou. Oni jsou tady vlastně s celou pracovní dobu. Ty úřední hodiny jsme spíš upravili proto, aby opravdu ty úřednice měly čas na to dělat si tu svoji práci, kterou mají. Protože když sem pořádně kdo chodí, občané, což je jako samozřejmé, ale v tu dobu se toho až tolik udělat nedá. V některých obcích si stěžují na velkou administrativu. Je to hlavně i z tohoto důvodu? Přesně tak. A je to jedna věc, kterou jsem teda čekal, ale ne až v takové míře. Já můžu říct, že ta administrativa nebo celkově ta úředničina nás moc zatěžuje. Co se podařilo uskutečnit a na jaký projekt jste hrdý? My jsme na ten rok 2023 neměli nachystané nějaké větší projekty, ale snažili jsme se dodělat projekty, které byly rozdělané ještě z roku 2022. Takže to znamená, že po novém roku 2023 jsme se pustili do rekonstrukce Hovoranského hostince, který byl téměř 2 roky zavřený. To je budova, kterou vlastní obec Hovorany. Našli jsme najímatele a ten v dubnu roku 2023 vlastně otevřel. Takže znovu se jak obyvatelé z Hovoran, tak z okolních vesnic máme kde najíst. A můžu říct, že tam vaří výborně a že si to získalo své zákazníky, kteří tam chodí pravidelně. Ještě jsme dokončovali projekt u Rybníka, kde je oddechové a sportovní centrum. Tam z větší části už to udělané bylo v tom roce 2022, ale v roce 2023 jsme ještě upravili okolí této plochy, doplnili jsme hrací prvky pro děti. No a v současné době je to bráno jakoby takové rekreační středisko v Hovoranech, kde opravdu z těch bývalých sklípků jsou udělané menší penzionky, takže se přes hlavní sezónu je tam opravdu velký pohyb jak cyklistů, turistů, kteří si tam můžou jak zasportovat, protože tam máme v okolí několik hřišť, můžou tam jezdit i rybáři na rybolov. Naše základní škola disponuje zcela novým objektem, což je vlastně venkovní přírodní učebna s názvem Archimedes, která je primárně vybavená pro přírodní vědy. Takže naši žáci mají novou třídu, když to tak řeknu, kde se můžou i propojovat se školami do zahraničí, můžou spolu komunikovat, vytvářet nové projekty. My jsme začali spoustu nových projektů úplně vlastně od začátku, což znamená, že probíhalo hodně schůzek s projektanty, s firmami, s dotčenými orgány a na těchto projektech některé se pohly více, některé méně a doufám, že některé z nich se podaří uskutečnit v tomto novém roce. To se dobře poslouchá, když se obec rozrůstá, ale co se naopak nepodařilo uskutečnit? Nepodařily se uskutečnit internetové stránky. Ty jsme teda, máme je rozpracované, ale ještě nejsou úplně dokončeny. Na to už dnes byl čas. Jak hodnotíte minulý rok pohledem volebního programu? Volební program jsme vlastně promítli do takového prohlášení nebo programového plánu Rady obce, které schválilo zastupitelstvo obce a podle tohoto plánu jedeme a snažíme se ho držet. A daří se ho naplňovat? Já si myslím, že se daří se ho naplňovat. My i když máme třeba, nebo než máme řádné zastupitelstvo obce, tak míváme pracovní porady, na kterých si takové třaskavější témata snažíme co nejvíc vysvětlit, vykomunikovat, popřípadě zjistíme ještě další informace, abychom těm zastupitelům opravdu podali jak srozumitelně, ale i detailně prostě ty informace, ať i oni to pochopí co nejvíce.
S tím souvisí moje druhá otázka. Jak hodnotíte fungování zastupitelstva? Hodnotím ho pozitivně. Můžu říct, že opravdu to jednání, ale i práce těch zastupitelů mimo zastupitelstvo je korektní, je věcná. Kdykoliv nám můžou zavolat, nebo si vysvětlíme všechno, co potřebují vědět. Nějakou takovou významnou, smutnou či veselou událost vzpomínáte z minulého roku? Ten minulý rok, co se týče takových významných a veselých akcí, byl bohatý pro naši obec, protože jsme slavili výročí založení obce, takže naše obec minulý rok oslavila 430 let od svého založení. Další takovou významnou akcí bylo otevření nového objektu ve škole, naší základní škole. Dále v minulém roce jsme v rámci mikroregionu Hovoránsko otevřeli naučnou cyklostezku. Také vlastně v Kyjově byl uspořádán slovácký kyjovský rok, který se uskuteční jenom za 4 roky, takže této události jsme se zúčastnili v krajovém průvodu, kde nás bylo téměř 90 krajovaných z Hovorán. A také jsme měli dvě významné návštěvy, kdy naši obec navštívila velvyslankyně Chorvatské republiky, tady v České republice, a zajímala se o historii osídlení naší obce Charváty. A další významnou návštěvou v naší obci byla ambasadorka projektu Učebný Archimedes, paní Tatiana Kuchařová. To jsme probrali rok 2023. Jaké jsou pro vás priority do následujícího roku 2024? Těch priorit jako takových je více. My víme na 100%, že v tomto roce koupíme nové zásahové vozidlo pro naše hasiče. Bude to historicky první nové auto, cisternové, které bude sloužit nejen pro ochranu obyvatel a majetku v Hovoranech, ale i v okolních obcích. Takže doufám, že někdy v květnu, v červnu toto auto by nám mělo být předáno. Dále budeme kupovat komunální auto, které bude sloužit jako tady v obci, a tam bude zase hlavní to, že bude mít zimní výbavu, ať už je to radlice nebo posyp, takže to bude využíváno potom i na zimu. Jaké investiční akce připravujete pro rok 2024? Dalšími investicemi v roce 2024 je, nebo doufám, že začneme s demolicí budov v bývalé živočišné farmě, kde se nám ještě na konci roku 2023 podařilo podepsat smlouvu o odkupu těchto budov. Pozemky jsou obecní a projektově jsme se na to chystali v roce 2023, takže máme demoliční povolení od stavebního úřadu a jakmile budou vypsány dotace na brownfield, tak bychom se chtěli tohoto zúčastnit. Doufám, že ty dotace získáme a začneme s postupným bouráním těchto budov. No a následně tento pozemek bude využitý primárně pro výstavbu rodinných domů do budoucna. Dalšími investicemi, které bychom chtěli udělat v roce 2024, tak je částečná rekonstrukce střechy základní školy a následné osazení fotovoltaickou elektrárnou, která bude sloužit pro školu, školku a jídelnu. Potom uvidíme, jestli do budoucna vlastně fotovoltaickou elektrárnu využijeme i pro další budovy v obcích. Dále se budeme připravovat v tomto roce projektově na rekonstrukci vedlejších komunikací. Tam se jedná o to, že tyto vedlejší uličky bychom chtěli rekonstruovat, ať už co se týče povrchu vozovek, chodníků, podélných stání, kde to bude možné, zeleně, a položení sítí, které jsou v rámci obce do zemi. Tak i částečně už pokládáme optický kabel, abychom byli připraveni do budoucna. V dnešní době se všechno vyřizuje online. Digitalizace postupuje napříč státem. Chci se zeptat právě přes ty nejstarší občany. Je možné vlastně přijít na úřad a požádat o pomoc s tou digitalizací? Protože mladí si to zvládnou, ale ti starší s tím mají trošičku problémy.
Určitě je to třeba hlavně v odpadovém hospodářství nebo i na podatelně, kdy paní referentky jsou připraveny jako starším občanům s tímto pomocí. Ať už je to, když dojdou osobně nebo přes telefon, vůbec není problém. Novinky v odpadovém hospodářství. Naše obec od roku 2015 má zažité, nebo zažitý takový program odpadového hospodářství, který se zakládá na tom, že občané si můžou nazbírat ekobody a následně získávají slevu z maximální částky. Jak říkám, toto už u nás funguje od roku 2015. Na tento rok jsme připravili takové důležitější úpravy tohoto systému, kdy pytle, které sváží naši pracovníci od domů, tak tyto pytle již nevážíme, ale jenom je načítáme. Dále jsme zvedli hodnotu toho ekobodu a takovou třetí novinkou je, že na sběrném dvoře načítáme vše přes kartičku a online tito občané to vidí ve svém odpadovém hospodářství, co odevzdali, kolik to odevzdali. Poplatky v roce 2024. Poplatky v roce 2024, ty jsme zdvíhali hlavně u odpadů, protože naše obec jednou za 4 roky vypisuje výběrové řízení na svozovou firmu. Toto se uskutečnilo na konci roku 2023 a ta nejlevnější firma, prostě, která vyhrála, tak ty náklady jsou o 80% vyšší než před 4 roky. Z tohoto důvodu, ať je to prostě nepopulární krok, tak jsme museli přistoupit k navýšení poplatku, kdy ta maximální částka je to, co nám povoluje zákon, to znamená 1200 korun. Ale tím, že jak už jsem se zmínil o tom odpadovém hospodářství a systému, který u nás funguje, tak u nás podle toho, kolik ti občané si nastřádají těch ekobodů, tak platí od 300 do 1200 korun. Záleží už na každém, kolik toho odpadu vyprodukuje, kolik toho vytřídí. Takže každý si zaplatí ten svůj odpad, který vyprodukuje. I přesto, že potom od občanů vybereme tyto poplatky, tak podle našich propočtů za rok 2024 obec bude doplácet 500 až 700 tisíc korun. Jakou průměrnou částku tedy ten občan v Hovoranech zaplatí, když bude opravdu třídit? Takže podle toho aktualizovaného systému nám vychází, že ten občan bude platit někde mezi 8 a 9 stovkami. Takže třídit v Hovoranech se opravdu vyplatí? Určitě se to vyplatí. Jaké jsou vaše osobní předsevzetí do nového roku? Tak já osobně si nějaké předsevzetí nedávám. Spíš se zaměřím na to, abych se trošku zdokonalil v zákonech, jak obecních, tak těch, co se týkají chodu úřadu. Co byste chtěl popřát Hovoránským do nového roku? Chtěl bych popřát a budu se opakovat, že už jsem to říkal vlastně nějakém novoročním přání. Zaprvé jsem chtěl poděkovat všem organizacím, které fungují tady v rámci obce, všem občanům, kteří se snaží udržovat pořádek v obci, kteří se nějak zapojí do toho, aby ta obec vzkvétala, aby se rozvíjela. Poděkovat radě a zastupitelstvu obci a především zaměstnancům obce, ať už je to pracovní četě, tak i referentkám tady na úřadě za tu odvedenou práci v roce 2023. No a všem občanům bych chtěl popřát hlavně pevné zdraví, jak se říká, to ostatní už přijde samo. Děkuji za velmi příjemný rozhovor. Taky děkuji.